Bapet Production uvádí Kung Fu nářez. Děkuji vám. Hele, řezník Vink. Dobré ráno. Jo! Nauvajs! Krucigl tady nechal ležet slupku od banánu. Ha? Dobré ráno, Čengu. Co to děláš? Ty dvě prasata. Chtěl bys je koupit? Tak dobře, dám ti na ně slevu. Jakou slevu? Vždyť ty prasata jsou moje. Cože, tvoje? A můžeš to nějak dokázat? Ty dobře víš, že všechna prasata vypadají stejně. Tak mi řekni něco hezkého a já ti ty prasata dám. Vrať mi je. Buď slušný, oslov mě otče. A proč? No protože mám vousy, podívej se. Takže jsem starší, milý Vingu, a musím tedy být tvůj otec, je to jasné? Takže jestli chceš ty prasata, říkej mi otče. Kašlu na tebe, tak to si raději nech, podvodníku. Právě jsem se nechal okrást a neřekl jsem ani slovo. Ale ještě na tom můžu vydělat. Dvě prasata za to, že mu řeknu otče. Tak dobře. Když ti řeknu otče, dáš mi dvě prasata? Přesně tak. Teď mě dobře poslouchej. Otče! Správně. Otče! Ha? Otče! Ne, ha? Počkej. Tak přestaň, když mě přestaneš brát, budu říkat otče, já to ne. Ne, to ne. Nechci tak hloupého a marnotratného syna jako si ty. Ty idiote. Prokletý Vink. Promiňte. A mám tě. Kde pak? Prohrál jsi. To si nech zdát. Leopard je připraven udeřit. Já jsem připraven udeřit. Hmm. A teď jsem tě dostal, vidíš? Jsi v konci. Já tě mám přečteného, chceš mě oblafnout. Tak. Počkat, znáš pravidla? Proč pak? Tohle přece nemůžeš udělat, tak se to nehraje. S tím teda nesouhlasím, ne, dej mi to zpátky. Vrať mi kámen, slyšíš? Vrať ho, pustíš to? Ne, podvádíš, končím, už nehraj. Počkej, stůj, to je podvod. Nechci s tebou hrát. Vrať mi, to je loupej, zloděj. Lidi, chyťte ho, zloději. Ha, co pak ty se nestydíš krást za bílého dne? Ne, poslouchejte, ukradl mi. Já vím, oloupil tě, že ano. Okradl jsi ho, viď? Ne, neokradl. Nelži! Přiznej se. Přiznávám se. Takže se cítíš vinen, ty lumpe. Jen proto, že jsi mě uhodil. Ne, počkejte. Ne. Ať si vzal cokoliv, vrať to. Dobrá, vrátím mu to. Tohle je ono? Ano. Tohle je hrací kámen. Ano, hrací kámen. Tak co, jsi v pořádku? Ne, jsem celý potoučený. Já se moc omlouvám. Bolí tě to hodně? Bolí to jako čert. Neboj se, vezmu tě ke svému lékaři. Kof! Ah!
dobré kung fu. Mistře, tvoje dlaň pěti elementů je opravdu silná a velkolepá, ale není je skutečně nepřemožitelná. Inu, hodně bych se divil, kdyby tomu tak nebylo. Cvičím už 30 let. Když přijde na kung fu, nikdo neřekne, že jsem druhý. Otče? Tajhoj, neměl bys být ve Fukienu? Snad si neutratil peníze jen za alkohol. To ne, ale je těžké teď firmu udržet. Ztrácím s tebou čas. Zeď nepostavíš jen z cementu. Kmotře, tvůj čaj. Na co tak zíráš? Je to moje kmotřenka. Běž, Lansing. Ano. Otče, uvidíš, že se změním. Mistře Ko. Kdo ti to udělal? Povídej. Student mistra Wong Fei-Hunga. Řezník Vink mě ošklivě zmlátil a navíc úplně bezdůvodně. On se opovážil, musí být statečný. Ano, řekl jsem mu, že jsem ze školy pěti draků a bylo mu to jedno. Nezajímalo ho to, odkud jsem, a mlátil mě znovu a znovu. A také řekl, že Wong Fei-Hung tvrdí, že nejsi dobrý a tvoje škola by se měla přejmenovat na školu pěti hadů. A také řekl, že bys mohl servírovat hadí večeře. Ha, to odvoláš Wong Fei-Hungu. Prosím, mistře. Díky. Tady, mistře. Wong Fei-Hungu. Mistře Ko, nečekaná návštěva. Kdo pak by tak je nechtěl navštívit tu tvou veleslavnou školu? Ha? Asu, přines čaj. Ano, mistře. Mistře Ko, prosím. Oh, to nic. To jen termiti asi tu židli prožrali. Tohle je zajímavý koníček. Musíte být kaligrafií opravdu silně fascinován. Je to tak. Štětec umí postavit základ rodiny i přinést mír národům. Mám nějakou praxi v umění kaligrafie. Co mi povíte o mém stylu, mistře? Štětec o síle větru a deště. Psaní poezie pro duši. Chyba. Tahy štětce jsou moc tvrdé. Pevné srdce a štětec vytvářejí pevné vztahy. Pevné srdce, postoj, štětec a tah dává pevnost i slovu. Oh. A to je jediná cesta psaní. Oh. Dřevo. Zapít. Tak se ukažte. Tak do toho. Ne.
Vaše zápěstí nemá dost sil na jediné slovo. Prsty jsou mým štětcem. Přiložit a psát. Podívejte se. Ušpinil jste si papír. Soustřeďte se teď na špičku štětce. Mně se špinavý nezdá. Pokud to dokončíte, jste vítěz. Podívejte se, mistřeko. Mistře, musíte ho porazit. Co? A víte, jak se píše slovo smrt? A víte, jak se píše poražený? Aha. Vzdávám se. Řekl, že se vzdává. Hoď zicha. Proč dovolíte svým studentům působit takové problémy? Zabili jednoho z mých mužů a ani vůči mně nemají žádný respekt. Který z vás to udělal, vy lumpové? Řezník Vink. Mistřeku, musím se omluvit. Potrestám ho za to, že zabil vašeho muže. Je to má vina, že mám tak nezdárného žáka. Prosím, odpusťte nám. No, už je dobrá. Vaši omluvu přijímám. Ale jestli se to bude opakovat, zničím bez milosti znak vaší školy. Řezníku Vinku, proč pořád děláš potíže, proč? Odpověz mi. Mistře... Kdo je tvůj mistr? To byl jenom omyl. Mlč, nechci slyšet už ani slovo. Vinku... Buď opatrný, když je rozbiješ, budeš mít potíže. Půjdu teď nakupovat, Vingu. Asi nic nechceš, že? Bratře, bratře. Jak jsi věděl, že jsem muž, klidně bych mohl být i žena.
To je jenom zkušenost, mladíku. Takhle žena totiž páchnout nemůže. No, co chceš, slepče? Dobrý muži, mohl bych použít vaši toaletu, prosím. Jděte rovně a pak zahněte doleva, dokud nedorazíte ke zdi. Pak znovu doleva a budete tam. Díky, díky. Proč je to tak moc složité? Teda, proč ten záchod je tak malý? Musíš být velmi přesný, velmi. Ten muž, co do mě vrazil, musel být taky slepý. To je úleva. Neviděli jste tuhle osobu? Díky. Aha, prosím vás, neviděla jste ho nikdy? Ne, zeptej se někoho jiného. Děkujem. Slyšel jsem, že tady pracuje můj bratr Vink, ale lámu si hlavu, kde ho teď můžu najít. Je moc hezká. Myslíš, že bys ho ještě poznal? Ani nevím, je to už skoro 10 let, co odešel z domu. Dobré ráno, pane. Mohu vám nějak pomoct? Ano, to byste mohl. Hledám tohoto muže. Viděl jste ho? Jmenuje se Lamsay Vink. Lamsay Vink? Ten lump mě nezajímá. Najdeš ho v pekle. A teď vypadněte. Nezdržujte mě. Pojďme. Promiňte. Všiml jsem si, že u nás nikoho hledáte. To ano. Viděl jste ho někde? Ano, viděl. Jak to víš, máš to obráceně. Tohle kluka dobře znám, takový hubený, no, to je on. Mám přezdívku Vyzáblé prase. Jistě, vzpomínám si, jednu dobu jsme spolu velmi často chodívali ven. Ale ten obrázek je víc než 10 let starý. Teď mu bude asi 20 let. Jenže já ho znám od doby, co se objevil v tomto městě. Je to můj starší bratr. Teď už je mi to jasné. Velmi často o tobě vyprávil. Takže ty jsi jeho bratr? Ano, to jsem. A nevíš, kde je bratr teď? Ano, je v pořádku. Daří se mu velmi dobře. Tak ho teď spolu půjdeme najít. Tak jo. Tudy. Tak tady ho máte. Tohle je tvůj bratr, Vyzáblé prase. Ty jsi můj bratr? Jo, to jsem já, copak mě nepoznáváš? Ale nevypadáš tak. Je to hodně let, každý mi říká, že jsem se úplně změnil. Jaká je moje přezdívka? No, říká se ti Tlusté prase. Tak to není. Zapomněl jsem, tak si Hloupé prase. Je mi to jasné. Oba dva jste podvodníci. Pojď, jdeme pryč. Ano. Chlapi, zastavte je. Ty ho možná za svého bratra nepovažuješ, ale on tebe ano, chápeš? Tak to je. Před týdnem jsem mu půjčil 300 jenů a jako jeho bratr jsi zodpovědný i za jeho dluh. Tvrdil jsi, že se mu dařilo dobře. Ano, tvrdil. A vidíš, on vypadá... jako by měl lepru. Pravda? Štěstí se teď obrátilo proti němu. Co to na mě zkoušíš? Chceš mě obalamutit? To je mi jedno. Chci zpátky svoje peníze. Nebo si vezmu tvou ženu. Ne. Zabiju tě za to, že jsi se jí dotknul. Saikvongo. Chceš se mnou bojovat? To už tě nebaví život? Pusti ty zatracený lupe. Pust mě!
Zabijte ho! Zajtmanko! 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 Jepej! Jepej! Uvádí vás k smrti! Sajtmanko! Jepej! Jepej! Sajtmanko! Jepej! Proč pořád dokola cvičíme ty samé pohyby? Už jsou to věky, co nás mistr učil něco nového. Kritizujete svého mistra? My jsme nic neřekli. Za trest budete muset Vingovi koupit večeři. Koupit Vingovi večeři? Cože? Cože? To jsi byl ty? Ale nachytal jsem vás, to nepopřete. Jo, to je pravda. Skvěle si mistra imitoval. Moment, předvedu vám ještě víc. Jsem Wong Fei Hung. Moje matka zemřela, když byla mladá. A ta želva je můj otec. Je dost starý. To nebylo zlé, že? Takže dál. Vy dva jděte a hned mi přineste jedno pěkné kuře. Musíme to kuře zbavit všeho peří. Vinku! No co ty budíš k ničemu? Hned mi přines čaj. Je dobrý? Jde to. Není špatný, jen je studený. Mistře! Jakmile dopiješ svůj šálek čaje, odejdu pryč. Mistře, zůstaň. Jelikož si mě tak dobře imitoval, bude lepší, když odejdu. Podívej, už mám zbalen. Mistře, už to nikdy neudělám. Opravdu? Mistře, ty odcházíš? Ano. Potřebuji nakoupit byliny a také chci navštívit svého přítele mnicha. Zůstaňte tu a starejte se o pacienty a zakazuji vám dělat jakékoliv problémy. Mistře, důvěřuj nám, nebudem se s nikým rvát. No a co když přijde mistr Ko? Zřežem ho! Co? Zabiju tě, jestli mi nevrátíš moji ženu! Přestaň, nebo ho zabiješ, to tak nech toho! Nepleť se do toho, běž si po svých, upaluj, nebo si podám i tebe! Cože, vyhrožuješ mi? Já se nebojím nikoho! Chytej! Oh,
Jen počkej, ještě uvidíš. Tak co, jsi v pořádku? Ano, jsem. Děkuji ti. Jsem Taj Hoj, a kdo jsi ty? Já? Já jsem řezník Ving. Prodávám na trhu prasata. Oh, těší mě. Moc ti děkuju za pomoc. Koupím ti něco k pití. To není třeba. Chtěl bych, abys šel. Ale ne. Jen pojď. Tak budeš mým hostem. Když na to trváš. Už dlouhou dobu jsem neměl kuřátko. Co tu děláš, pobudo? A co tvoje nohy? Jejich zápach mi otráví kuřata. Zbláznil ses? Nevím, co tu děláš. A nechci to ani vědět. Zatracená kuřata. Nedělají tolik hluku. Ty jsi ale nenasytné, no pojď dolů a dej si. Zomej. Nesmíš tolik pít, když nic nevydržíš. Můžeš velmi snadno přijít o život. Jsem beznadějný bojovník, nedokážu se bránit. Vzali mi mou ženu. Bude lepší, když zemřu. Ještě moment, počkej s tím, chci se jen zeptat, máš uvnitř kuchyni? Co mě rušíš? Kuchyně támhle. Děkuji. Příteli? Co zás? A můžu ji použít, když už ji nebudeš potřebovat? No jistě.
Dělej, jak myslíš. Dobře, děkuju. Tak mě v klidu zavřít. Ještě moment. Vezmu si i tvé peníze, když už je nepotřebuješ. Tohle mi bude akorát. To taky nebudeš potřebovat. A taky kalhoty, ty už taky nebudeš potřebovat. I ten pro vás si vezmu, nedělá ti moc dobře. Málem jsem se udusil. Můžeš dýchat? Jo, trošku. Tak neplýtvej dechem, he? Budu ho ještě potřebovat. Tak, můžeš svým dechem rozfoukat ten oheň? Trochu se změnil. Je Tajhoj skutečně takový lump? Ano, je. A navíc je silný. Slyšel jsem, že úplně ovládá tohle město. Opravdu? Musí mít víc síly než elektrárna. Takže co můžu dělat? A co zmůžu já? Pár let zpátky by mě neporazilo ani 10 chlapů. Staří lidé vždycky mluví o své minulosti. Naznačuješ, že jsem starý? Věkem lidi zrají, víš, jako víno. Čím starší, tím lepší. Sleduj. Má paže stále pevná. Rovnováhu mám dobrou, je? Má pěst má stále dost síly. I to víno je dost silné. Pojďte dál. Co mohu nabídnout? Víno nejvyšší kvality. Tohle asi bude hloupý vtip. Tedy skoro nejvyšší. Koukej zmizet. Tak aspoň obyčejné víno. Ne, to není třeba. Tajhoji, jsem na mizině a ty mi stále dlužíš 10 jenů, co si prohrál v dominu. Jo, no a co, vrátím ti to, až já budu chtít. A jak si dovoluješ se mnou mluvit o penězích? Odpusť. Nebuď drzý. Co je ti?
Uhodil jsi mě? Ne, jen jsem se poškrábal. Poškrábal, říkáš? Chceš bojovat? Ne, já jsem nic neudělal. He, zvláštní, jak ty to s těmi chodidly děláš? Já nevím, nikdy jsem to takhle nedělal. Jak jsi to dělal předtím? Takhle. Tak pojď, pojď. Měl bys udeřit mě a ne to víno. To víno ti nic neudělalo, pokud vím. Za tohle zaplatíš, jasné? Žádný problém. Moment. Tohle je pro tebe. Být s tebou, tak bych raději propustil Lamsaj Kvongovu ženu. O jaké ženě mluvíš? Nezahrávej si. Už vím. Tak začni mluvit. No, teď je zrovna s mým bratrem. Kdo je tvůj bratr? Je to Vink. Kde je teď, řekni? Je těžké ho najít. Pošlu mu vzkaz a požádám ho, aby zítra tu ženu přivedl do čajovny. Ale žádné podrazy. Ne. Ha, ten stařec má ale odvahu. On ti chce dělat potíže s tvojí ženou? Ano. Řekl mi, že jestli nevydám svou manželku, budu mít problémy. Příteli, jenom ty mi s ním můžeš pomoct. Opravdu? No to je pro mě podsta. Co ti vlastně říkal? No, říkal, že bych ti měl koupit rakev a vykopat díru. A jak se opovažuje, drzoun, okamžitě vyrazíme a setkáme se s ním. Proč tady ještě není? Počkám radši u vchodu. Kde jen k čertu je? Dávej pozor, starý muži. Omlouvám se. Proč tady ještě není? Už tady je. Skrýváš se přede mnou? Tohle je můj velký bratr. Požádej ho o tu ženu, zkus to. Takže ty jsi ten řezník Vink? To je smrt.
Co jsi to jed, dětku? Uleželou rybičku. Čišníku, dal bych si dobré víno. O. Hádám, že jsi sem nepřišel jen tak vypláchnout hubu, že ne? Aha, no to je pravda. A teď mi vydej tu ženu. Ženu? Jsou tu všelijaké ženy. Máš zájem o velkou, malou, silnou? A jsi vtipálek, že ano? No, ne tolik jako ty. Mluvíš jako někdo, koho znám. A kdo? Konfucius. Ten taky hodně řečnil. Moment, i ty mi někoho připomínáš. Koho? Pasáka Simona. Darebák. Kradl mužům jejich manželky a nakonec ho za to zabili. A co to říkáš? Mluvím snad úplně jasně. Mingu, opravdu si myslíš, že jsi Konfucius? Přestaň žvánit. Starče, stále ji chceš? No to si piš, že ji chci. A jsi starý a když ti nabiju, každý řekne, že to bylo snadné. Tak udes jako první. No tak dobře, jak si přeješ? Utíkej se, je to šílené! Sakra, utíkej! Pryč, honem! A teď ti dám ještě dvě rány. To ne, jedna mi úplně stačila na to, jak jsi starý, máš velkou sílu, teď se nasadě já. A to je styl Hung, ty, kdo je tvým mistrem? To není tvá věc, ale ty to rozhodně nejsi. Mé prdy jsou vražedné. Stále styl tygra? Teď se připrav na pohyb jestřába. Vigu, jsi v pořádku? Já jsem v pohodě, byl jsem jen nepozorný. Tak to bys neměl být. To je hadí útok. O, zahráváš si s hady?
Hej, co to děláš? Moje nohy. Asi už moc dlouho nevydrží. Moje nohy. Jak ses rozmyslel, dáš mi tu ženu? Já, Lam Sai Ving, nikdy, ani když mě zabiješ, ty smrdutá hubo. Ty jsi Lam Sai Ving? Ano, já a nikdo jiný. Je divné, že okrádáš svého vlastního bratra o ženu. Svého bratra? Ano, mladšího bratra Sai Konga. Tohle je Lam Sai Kwong. Ty bastarde! Počkej! Nech mě! Chci ho zabít! Nech ho! To je tvůj bratr, vyzáblé prase. Ano, jsem vyzáblé prase. Jsi to opravdu ty? Ano, jsem to já, nelžu. Nelžu ti. To jsem já. To je divné, ten na obrázku není tak tlustý. Znáš mou přezdívku? Jo, bláznivá kráva. Správně. Když jsi byl malý, vždycky jsem tě takhle pohlavkoval. Bratře! Proč jsi se nechal navést tím lumpem? Já jsem nevěděl, že jsi to ty. No tak ses do toho neměl plést. Ale ty jsi mi vyhrožoval. Co jsem měl dělat? Ano, bylo to zbytečné. Ti lumpové teď mají moji manželku. Co můžeme dělat? Kotaj hoji, ty mě chceš vážně naštvat. Neboj se, postarám se o to. Neměj strach, přišla jsem tě zachránit. Opravdu? A kdo jsi? Na nic se neptej a pojď se mnou. Jak se opovažuješ jí pustit? Chceš zakusit bolest? Když tu dívku osvobodíš, budeš jí muset nahradit. Jak by se ti to líbilo? Daj hoj! Řezník Vink k nám vede zajatce, je to starý muž. Dobře, hlídejte. Zdravím, Tajhoj. Vingu, takže ses o něj postaral? Jo, dal jsem mu co proto. Když se jedná o kung fu, mladší je vždycky lepší. Brzy nemohl popadnout dech a tak jsem ho dostal. Jsi opravdu přítel. Dobrá, zamkni ho do skladu. A potom se sem vrať a dáme si něco k pití. Skvěle. Tak ho zamkni, ano? Pojď, starý muži. Proč tak řveš? Aby neměl podezření. Tak, zamkni ho tamhle. Ale počkej, proč střeží tenhle pokoj? Je tam snad zlato? Otevřete, prosím. Otevřete, pomoc. Ne, tohle je jen pokoj mých manželek. Stráže tam jsou proto, aby zabránili potížím, které s nimi stále jsou. Vidíš, prosím, i s tebou jsou stále jen potíže. No, spíš si myslím, že potíže bude mít brzy on. Tomu nevěřím. Pust mě, uvidíš. Klidně. Pustte nás, slyšíte? Stůj! Dokud jsem tady, nemusíš se bát. Brzy poznáš, co jsou to potíže. Svažu! Hej, neplete se do toho.
Která je Juet May? Kdo se v tom má vyznat? To jsem já. Tak jdeme. Ale... Co ona? Zachráním i ji. Já jsem... Musíš to být ze stejných důvodů. Hotovo, pojďme si dát nějaké dobré pití. No, proč ne? Přestaňte mluvit, píte. Teď, když jsme všichni spolu a ty máš zase svoji manželku, jsem opravdu spokojený. Ten darebák Tai ho musel unést i tuhle dívku, tak jsem prostě nemohl jinak, než ji také zachránit. Tak jo, připijme si na vaše dobré skutky. Já? Co? Jestli máš hlad, tak se najes a nestyď se, jsme všichni jedna velká rodina. Ale já jsem... No, já vím. Musíš být nyní šťastná, když se ti podařilo uniknout. Chtěla jsem vám říct, že jsem kmotřenka mistra Ko. Já jsem nyní šťastný. Tak, tak, tak. A teď si připijeme na tebe. Ne, ne. Nechci. Ano. To není třeba, ne, ne. Je to výborné víno. A ty si ani neochutnal. Škoda, že jsi snedal, je výborné. Škoda, škoda. Mám takový dojem, že jsi byla Taihojovou milenkou. No, nemusíš nic říkat. Přísahám, že to nepovím ani živé duši. Až se vrátíš domů, ber to jako zlou noční můru a zapomeň na to. Je to mezi námi. A víno ti pomůže zapomenout. A zase se točí. Je na mol. Díváš se na mě tak vděčně, chceš mi asi poděkovat. Nemusíš, jako by se stalo. Vychloubačný tlusťochu. Dám ti malou lekci. Bratře, no? Připozdívá se. Měli bychom už jít. Dobrá, no tak vyražte. Zbalte si věci a zítra se sem nastěhujte. Jo. Dobře. Ty už bys měla také vyrazit. Ha, odvedl jsi mě sem násilím. Teď jsem bezdomovec, kam mám jít? Co? Co to říkáš? Sakra. Co se dá dělat? Zachránil jsi mě. Přes noc zůstanu u tebe. Co? Ne, ne, ne. Vždyť se sotva známe. Nemůžeš tu zůstat. Neznáš mě a přesto jsi mě odvedl. Z jakého důvodu? To mám za to, jen jsem chtěl pomoct. Ano, pomoct sobě. Měj rozum, ženská. Tak tedy dobrá, domluvíme se tak, že ti zaplatím pokoj v hostinci. Dej své peníze raději na dobročinnost. Ah, sakra, tak mám snad použít bouchací žáby, abys odešla? Au, au, kopl si mě do nohy. Kam přesně? Namasíruju ti. Au. Co to děláš? Chceš toho snad něco vytěžit? Proč, co jsem udělal? Tak půjdeš nebo ne? Au, Weiss, ta noha mě pořád bolí. Nemůžu chodit, odnes mě. Slyšel jsem, že nosit ženu přináší smůlu. Dobře, tak nepůjdu nikam. Představím si, že si třeba těhotná svině. Lehko se řekne, ale mnohem hůř provede. No tak les, ženská, dělej! To bolí. Au. Počkej, vydrž, hned jsem tu. Tak tohle to je nejlepší mistrova mast. Dokáže léčit dokonce i zlomené kosti. Natři se jí a hned ti bude líp. Nevím, jestli mi pomůže. Cítím
bolest tady na hrudi. Ukaž, kouknu se. Uvědomil jsem si, že mě tohle mistr ještě neučil. To je natělení. Budu dneska spát v téhle té postýlce. To byl ženský hlas? Ne, ne, příliš jsem dneska pil, mám bolavý krk. Co, bolavý krk? Co to bylo? Jen komáři, koukni. Co půjdeš? Když ne, ty půjdu já. Komáři, nevadí, stejně si lehnu. A pojďme se napít, co říkáš? Co, mluvíš o pití? Jo. To jo. Jo. Vínečko si klidně dám. Zatracený tlusťochu, zranil si mě, počkej, až se vrátíš. Co to děláš? Vždyť jsem tvá sestra. Kde pak, si jenom kmotřenka mého otce, neboj se ničeho. Zůstane to v rodině, malička. Ty. Buď ticha. Nekřič! Teď už to ani nejde, co?
Otče, Vink se dostal do pokoje Lang Sing. Tajně jsem ho pak sledoval, odvedl jí do svého domu a já se vrátil pro pomoc. Řezník Vink, zase se mi snaží dělat problémy. Jdeme! Je tu tma. Už musela odejít. Hrozně se mi točí hlava. Raději bych měl jít spát. Hezké sny. Kolikrát jsem tě žádal, abys tady nespala? Stávej, no tak hni sebou! Co to jako děláš? Předstíráš mrtvou? Ona je opravdu mrtvá. Ale proč? Jak je to možné? Měl bych zavolat policii. Co tady chcete? To je on? Ty tlusťochu, musíš mít kuráž, když jsi unesl mou dceru. To je tvoje dcera? Lansing? Lansing? Ty! Neudělal jsem to! Otče, zabil Lansing? Ne, co jsi to řekl, já jsem to neudělal! Chceš snad naznačit, že jsem to byl já? Lansing. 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 Vingu, přistihli jsme tě. S krví na rukách. Ale já to opravdu neudělal. Zaplatíš mi svým životem. Počkat. Nepřibližujte se. Lansing. Ustupte! Pusť ho! Když to udělám, tak mě necháte jít? Pohni! Stůjte! Půjdem za jeho mistrem. Strhněte to! Hlídej a zabij každého, kdo vyjde ven. Vy pojďte! Ano. Chci mluvit s mistrem. Mistr je pryč, tak co chcete? Zdá se mi, že jste příliš starý na to začít se učit kung fu. Vydejte mi řezníka Vinga. Ving se ještě nevrátil. Nevěřím. Najděte ho! Hej, stůjte! Nemůžete sem jen tak vniknout. Tady nemáte co dělat. Dejte mi Vinga, nebo to tu roztřískám na kusy. Už jsme vám řekli, že tady není. Jak se opovažujete, za to vás zabiju! Ha!
Tak to je opičí hůl? Nůž. Že jsou moc dobré na boj zblízka. Ale ne, když stojím daleko od tebe. Podrž to. Zničil náš znak. Lamsay Wingu. Věděl jsem, že jsi tu také. Mistřeko, jak jsi mohl dovolit strhnout náš znak? Varoval jsem Wong Fei Hunga, že když mi skřížíte cestu,
strhnu znak jeho školy. Zavraždil si moji kmotřenku. A za to musíš zaplatit. Ne, nezabil jsem ji. Otče, tak na co čekáš? Zabij ho. Pusťte mě na něj! Smrti. Já to nebyl. Zabiju tě za zničení našeho znaku. Tohle bolelo. Ani ti nemůžu vrátit tu poctu. Dobře ho podržte. Uhodím vás dva, jestli to udělá znovu. Bude v pořádku? Ne, tak dlouho jako já bude žít určitě. Počilam je v maléru. Myslím, že byste měli najít mistra. Jdeme za ním. Necháme ti tu Vinga. Co se mi stalo? Kdybych tě neponořil do této lázně, nezbavil bych tě jedu. A ty bys klidně mohl být už dávno mrtvý. Počkat, kam to jdeš? Počkat! S mistrem Ko! Stůj, počkej. A to chceš jít takhle? Kde je Fun a Čet? Klid, odešel hledat tvého mistra, víš? Jak se můžu postavit před mistra, když zničili náš znak? Milý Vingu, tvé kung fu je moc dobré, jenomže ve tvých pažích není dost síly, víš? Ale můžeš být šťastný, protože máš silného ducha. Něco mě teď napadlo, Vingu, neučil tě náhodou tvůj mistr... kung fu 12 paží? A ty to umíš? No to bych prosil. Chceš to naučit? Ano, buď můj druhý mistr. To ne. Neříkej mi mistře, jo? Říkej mi radši velký bratře. Dobře, velký bratře. Ej! A já jsem ten malý? Hung kung fu 12 paží. Procházející paže. Rozdělující paže. Zpevňující paže. Paže pomalého pohybu. Přímočará paže. Podajná paže. Silná paže. Nepodajná paže, přibíjející paže.
a že vyvíjející tlak. Zvedaj citaři. Ne. Jsi pomalý, bratře. Oj, nemusíš se tady tak válet. Lamsej, Vingu. Nikdy mi neutečeš. Kačko! Přiveď ho zpátky. Živého nebo mrtvého. Aha, je to jen kočka. Vyděsila jsi mě k smrti. Ze školy pěti draků. Unikl jsi z mojí pastičky na myši, tlusťochu. To je matka je myš. Zabil jsi někoho ze školy pěti draků a já jsem tu kvůli pomstě. Tvrdé přistání, co? Tak co, máš dost? Seřežu tě jako psa. Podívejme se, jak ti půjde skákání teď. Použij pevný postoj, nebude moci skákat. Pevný postoj? Yeah.
dotknul jsem se tě, tak co to děláš? No, tvá dlaň je opravdu silná. Ale to nic není, vždyť jsem ani nepoužil svou železnou dlaň. Železnou dlaň? Bratře, naučíš mě to? To je velmi těžké naučit. Musíš máčet ruce v octu a pak je zapichovat do písku. Děsná lopota. Já bych chtěl... Zapomeň na to. Půjdeme někam, kde nás nikdo nebude hledat a dáme si radši baštu. Ale počkej! Budeme mít k večeři vepřové nožičky. Malý bratře, dnes tě naučím něco opravdu skvělého. Výborně, dobře. Jaký druh vína to je? To není žádné víno, je to džbán s octem. Ocet? To je velmi těžké se to naučit. Musíš máčet ruce v octu a pak je zapichovat do písku. Naučíš mě železnou dlaň? To není vůbec lehké, bratře. Jdi a ponoř do toho vepřové nožičky. Vepřové nožky? Vím, co mám dělat. Myslel jsem, že se namáčí až po tréninku. Nejdřív ohol chlupy. Cože oholit? Taky je můžeš opálit, pokud nejdou oholit. Co? Že je mám opálit? Žádný tím, že jen tak málo lidí zná techniku železné dlaně. Potom je potřít solí, hezky z obou stran. Cože, potřít solí? To bude pálit. Pořádně. Potom odstraň nožem nechty. Jak to mám udělat? A nakonec je rozsekej na malé kousky. A hlavně je odděl jeden od druhého. To je docela těžké udělat, velký bratře. Bojím se. Co je těžké? Čeho se bojíš? Předvedu ti to. Kde máš vepřové nožky? Kde by byly? Tady je mám. Ne. Vysvětloval jsem ti, jak připravit nakládané nožky. Myslel jsem, že mě učíš svoji techniku železné dlaně. Prohra. Prohra. Tak sázejte. Sázejte. Až na vás tři všichni prohráli. Tohle neberu. Tak zaplaťte dluhy. Dělejte. Zaplaťte dluhy. Nech si to a kup si za to rakev. Když se daří, tak se daří. Pane, chtěl bych s vámi mluvit obchodně. A o čem? Je tu příliš plno na rozhovor. Dám si pauzu. No tak co chceš? Uklidněte se, pane, je tady příliš mnoho lidí. Kde pak jsi vzal ten prsten? Jednou v noci, víte, když jsem dělal obvyklou obchůzku,
a míjel jsem Vinkův dům, co? Tak co, už víte, co? No, koupím od tebe ten tvůj prstýnek. Ha? Já už na rakev mám. Tady jsou. Nechte si je na tu svoji. Na kolik tedy chceš? 100 jenů? Ne 100, 1000 jenů. Žádáš opravdu hodně. To možná ano, ale nakolik si ceníte svůj život? Později si zase přijde a řekne si o víc. Měl bych ho zaměnit. Dobře, dám ti ty peníze. Ale pro takhle velikou částku musím dojít domů. Měl byste raději slib dodržet. Samozřejmě, je to dohoda mezi gentlemany. Tak, ty chceš moje peníze, co? Tání čerto! Řezníku! Řezníku! Vinku! Co je? Teď tady není. Co se ti stalo? Vím, kdo je. Vím, kdo je vrah. Kdo? Řekni mi to. Koj, tajhoj. Je to pravda. Já jsem zabil Lansing. Ale máte velkou smůlu. Nebudete žít tak dlouho, abyste to řekli Vingovi. Pozor! Sajkmongo, jsi v pořádku? Ty a lady Vinga, pospěš, honem! Utíkej! Rychle, uteč! Utíkej za ním! Utíkej! Dělej! Řezníku, Vingo! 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 Co je? Co se děje? Prosím, potřebujeme pomoc. Tajhoj chce zabít Sajkvonga. Proč by to dělal? Noční hlídač našel Tajhoju v prsten ve tvém domě. To on je vrah. Tohle je důkaz. Pojďme! Sajkvongu! Sajkvongu! Ano, tak, Sajkvongu! Sajkvongu! Koj, tajhoj! Koj, tajhoj! Dnes v noci hodlám políbit každou z vás, děvčata. Stát! Co chcete? Jít dovnitř? Běžte pryč, všechna místa jsou už zamluvena. Běžte, padejte! Kdybych byl každou noc tak šťastný, jako jsem teď, mohl bych klidně zemřít mladý. Tak to ti klidně splní. Přišel jsem pomstít bratrovu smrt, ty vrahu.
Zaplatíš za ní životem. Vingu, promluvme si, Vingu, prosím, promluvme si o tom, Vingu. Vingu, nezabije mě, prosím, jsem špatný, vím, udělal jsem chybu, nejsem člověk, zasloužím si zmrt, nejsem člověk, jsem horší než zvíře, jen mě nezabíjej. Já tě zabít nechci. Děkuji ti. Ale můj bratr si přeje, abys mu dělal společnost. Bratře, pomstí se sám. Byl to můj jediný syn. A ty jsi mi ho zabil. Lamsay Vingu. Tady ti slibuji, synu, že tě pomstím a vytrhnu Vingovi srdce z těla. Dnes mi věsí nový znak školy, takže na mě mistr už nebude naštvaný. Počkej chvíli, podívej, kdo je tu. Hele. Hej, hoj. Dívej se, jak pomstím tvou smrt. Lamsay Vingu! Mistře Ko, jaký je důvod, že mi stojíš v cestě? Máš na svědomí mou kmotřenku. A pak jsi zabil mého syna. Dnes zaplatíš za jejich smrt. Mistřeko, to tvůj syn ti zabil kmotřenku. Nelži! Nelžu! Musel jsem se pomstit za smrt bratra. Tak mě také zkus zabít. Jenželej! A proč bych jako měl? Vždyť nejsi vepř. Vink si nechává za porážení prasat platit. Když mě nechceš zabít, tak já zabiju tebe. Kovový úder. Podívejme se, co umí pět elementů silná paže. Síla tygra. Ať je každý tvůj úder účinný. Dřevo je ostré. Ano, břicho hada je měkké a jemné. Hadí ruce! Ha!
Síla vody. To jsou jen kapky. Ale ty se v nich utopíš. Draci mohou rozkazovat vodě. A teď? Dračí jdu. Líbí se ti můj silný dračí styl a co drak ze mě? Drak nebe! A teď oba draci! Moje páteře! Sleduj mé dlaně, rozdmíchaj oheň! Do toho zkus své štěstí. Jen tak, tak. Bez obav, drž se. Styl je zába. Plná síla, pomalé pohyby. Země tě pohřbí. Lom sajlingu. Teď se setkáš s mým synem. Polož ten znak! Ne! Ah!
Tvé ruce, jsi zraněný? Mé ruce jsou na tom stejně jako ty jeho. Ztratil sílu dlaní smrti, nemůže jí použít. Tak, teď porazíš jeho pět elementů. Opravdu? Jo, použij tři paže k útoku na tři klouby. První použij zápěstí. Teď loket technikou silné paže. Třetí je nejsilnější. Ale neviděl jsem tě již dlouhý čas. Přišel jsi pozdě. Už je po všem. Čete, pomoz mu vstát. Bingu! Copak, další potíže? Někdo rozbil náš znak? Mistře, právě jsem ho vyměnil. Dívej. Podívej, hezký, že? Myslíš? V českém znění Jiří Plachý, Jaroslav Kaňkovský, Milan Slepička, Kateřina Lojdová, Petr Neskusil, Radek Škvor, Jan Šimik, Michal Holán, Radovan Vaculík, Pavel Šrom, Bohdan Tůma, Martin Zahálka, Libor Bouček, Michal Michálek, Zdeněk Hruška, Petra Jindrová, Filip Švarc, Radek Hope, Klára Kuklová a další. Překlad a dialogy Agentura K. Produkce Milena Čapková. Zvuk Miloš Somr, Roman Čapek. Režie českého znění Karel Novák. Provapet Production vyrobilo studio Soundwave v roce 2009.